Jsme v Rudolticích u Sobotína, kde pro vás máme pozemek o velikosti téměř 1600 metrů čtverečních. Chalupu za mnou si buď můžete zrekonstruovat, anebo úplně zbourat, protože je na ní vydán demoliční výměr. Je do ní přivedena elektřina a tady je přípojka vody. A vodu máte i ve studni přímo před domem. Pokud toužíte po vinném sklípku, tak tady ve svahu pro něj máte dostatečný prostor. Pozemek vedle patří státnímu pozemkovému úřadu, takže sousedy nemáte široko daleko. Je tady prostě božský klid, jen šumění potůčku. Are you ready for this? Are you ready for this? Are you ready for this?